Tak, máme tu další díl o hubnutí a zdravé výživě a tentokrát si vezmeme na paškál Vajíčka. Ale Vítku, tak jsem rád, že jsi zase došel a prosím tě, zajímají mě vajíčka, je to něco okolo čeho je spousta mýtů, spousta pověr, jednou se vajíčka jí, jednou se zase nejí a už jsem z toho fakt zblblý. Jestli bys mi mohl malinko jako říct vajíčka, zdravá výživa, hubnutí a tak dál, jak se na to dívat? Tak prvně potřeba si uvědomit, že vajíčko je nejkvalitnější, nebo jeden z nejkvalitnějších, jestli ne nejkvalitnější zdroj bílkovin vůbec. Obsahuje takřka všechny esenciální, to znamená nezbytné aminokyseliny. To znamená, když jsme viděli Rockyho, jak pil syrová vajíčka, tak to nebylo zase tak daleko od pravdy. Zároveň vajíčka obsahují vrstvý hořčík, zinek, selen, takže poměrně hodně stokových prvků, minerálů a strašně moc vitaminů, až na vitamin C, tak říká celé spektrum vitaminů, například B-komplex. Takže vajíčko beru za jednu z takových nezbytných potravin rozhodně. Co tu máme za fešáky? Já bych tady s dovolením, já jsem si vybral nebo koupil v obchodě některé vajíčka, jestli můžeš zaostřit tady na tohle. Mm-hmm. Nevím teda, jestli to technika zvládne. Tak já to mám naopak. Takhle. Tak je tam 3CZ. Ano. A nějaké číslo další. Tak, perfektní. Předpokládám, že se dostaneme k tomu. Tak tohle je velice, ale velice důležitý. Mm-hmm. Co znamená trojka? Trojka znamená, že se jedná o chov v klecích. Mm-hmm. Vajíčka se číslují 3, 2, 1, 0. Mm-hmm. Trojka je v chov klecích, to jsou ty stýlky, které nemají vůbec žádný prostor. Dvojka už má nějakou podestýlku. Jednička je to volný chov a nula ekologické zemědělství. Takže bio vajíčka. Mm-hmm. Takže čím menší číslo, tím v podstatě lepší. A když si, tak. Když si to vezmu jakoby v praxi, mám pocit, že jsem někde slyšel, že jakoby tam skoro žádný rozdíl v tom není. Mm-hmm. Klasický zemědělec ti řekne, že v tom rozdíl není. Je dokázáno, že bio vajíčka mají vyšší obsah omega-3 mastných kyselin, více vitaminu E například. Mm-hmm. Zároveň ty slípky jsou v klidu, nejsou stresované. Já tady s tím naprosto souhlasím a stotožňuju se s tím. Zemědělec ti řekne, že ten rozdíl mezi biovajíčkem a klasickým vajíčkem je minimální. Mm-hmm. Takže on ze svého pohledu má i s tím způsobem pravdu, ale není tam takové to hledisko, řekněme, energetické, transcendentální, nevím, jak to nazvat, mm-hmm. který si myslím, že bychom měli rozhodně zohledňovat. Ale jaká je nejlepší úprava vajíčka? Takové, když srovnám třeba vařené, smažené a syrové. Mm-hmm. Víš, jako salmonela, tak jako, jo, nechtěl bych se úplně nikdy potkat se salmonelou prostě, ne? Salmonela hrozí, je ta pravděpodobnost asi 1 k 20 tisícům, takže velice malá, ale pravděpodobnost je, pokud ale vajíčko uvaříme nad 80 stupňů, tak salmonela se zničí a salmonela nehrozí. Já jsem se ještě nikdy nesetkal s nikým, kdo by měl salmonelu z vajíček, takže... Ale trošku tady je. Jasně, takže 80 stupňů a je to pryč. Předpokládám, že vaření bude asi nejlepší úprava. Nejlepší vstřebatelnost mají vajíčka, které jsou na měko, a nebo míchaný. Tady ty mi dají nejvíc jak vitaminů, tak i vstřebatelnost bílkovin, takže doporučuji, když už vajíčka, tak buď to míchaný, anebo na měko. A co se týká smažení, je to podle tebe dobrá úprava, vhodná nebo? Určitě jo. Pokud tam dám kapku nebo minimálně oleje, ale spíš to dělám na zeleníně, tak to vůbec není žádný problém. Ale znáš ty vaječné chleby? Z hořčicí cibule na tom a tam takový ten vaječný řízek přes to. To je něco famózního, ale myslím si, že o tom se asi nebavíme, že jo? O tom se rozhodně nebavíme. Já naopak nepreferuju kombinaci pečiva a vajíček. Protože vajíčko je kvalitní bílkovina a cukry obecně brání vstřebávání bílkovin. Zároveň cukr je vždycky docela dost důležitý, protože je to nosič bílkoviny. Ale na druhou stranu, pokud je to cukr jako v bílém pečivu s chlebem, tak naopak mě to bude hnít do žaludku a ta vstřebatelnost výsledku bude menší. Takže kombinace chleba a vajíčka to rozhodně nedoporučuju, pokud tak
celozrnný chléb si myslím, že je úplně v pořádku, ale vystačí, a to doporučuju, kdo se do tohle ují, udělejte si 3-4 vajíčka míchaný, dejte si tam kvalitní šunku, zeleninu a nebudete vůbec potřebovat pečiva. Uvidíte sami, jak se budete cítit, nebudete vůbec těžcí, jak se říká, že po vajících je mi těžko, tak to je způsobené právě tím pečivem, který k tomu mám, není to tím vajíčkem. Fajn, a teďka si projdeme nějaké ty mýty, takže jak je to s těma žloutkama, že se ty žloutky jako nemají jíst, tak jsem slyšel takovou zprávu od jedné paní prodavačky. No. Tak každopádně jeden mýtus je, že žloutek, žlutej je kvalitnější a bílej je méně kvalitní. Aha. To znáš? To říká se, že ty domácí vajíčka jsou žlutější. No. Jo, není to úplně tak pravda, je to o tom, jakou krmnou směsí ty slípky budu krmit, takže pokud je budu krmit něco, kde bude víc nějakých karotenoidů, to znamená těch, kterými to obarví, tak to bude žlutší, takže je to spíš o té směsi a není to, neovlivňuje tu kvalitu těch vajíček a té bílkoviny. Je to mýtus. Naopak v severských zemích vyhledávají severani právě naopak vajíčka ty bílý, ty světlý, ty považují za kvalitnější. Podle posledních výzkumů cholesterol ve vajíčku vůbec neovlivňuje nebo minimálně ovlivňuje ten sérový cholesterol u lidí. Mm-hmm. Jo? Naopak, žloutek obsahuje celé spektrum jak aminokyselin, mají dokonce víc než bílek. Obsahuje lecitin, velice kvalitní látku, která právě naopak brání ukládání cholesterolu, což je velice zajímavé, takže naopak vajíčko mi brání tomuto ukládání. Tak spoustu minerálů a stopových prvků. Třeba zajímavé, jak je skladovat. Vajíčka rozhodně skladovat ve větším chladu, minimálně v ledničce, a nedoporučovala bych ve dvířcích, ale někdy víc ve spodu, kde je větší chlad. Zároveň rozhodně vajíčka by měla být skladována špičkou dolů. Tak tohle není tam moc špičatý ukázkový vajíčko, takže měla by být skladována takhle. Dobře, oni přirozeně takhle se vyvíjí, takže takhle by měly být skladovány. Pokud jsou špinavé jako tohle vajíčko, rozhodně neumývat. Aha. Protože to potom ztrácí tu obranné schopnost, takže neumývat rozhodně chval.